No a jdeme na to, takže hoši a hošanky, buďte ready na... Dej tam ten like, bráško. Hej ty, jo ty, na tebe mluvím. Už jsi slyšel o tom dealu? Už jsi slyšel o tom nejlepším dealu, který ve svém životě můžeš udělat? Už jsi slyšel o tom, že mám to nejlepší, co ti kdo může nabídnout? Jo, právě teď, právě tady. Za pouhých 45 korun. Ber nebo nech být, ale myslím si, že bys udělal obrovskou chybu. Tento memíš. Vy se... Jenom potřebuji mutnout hudbu. Na chvíli, tak. Hoši a hošanky. Michael Jackson, be like. Michal Jacksonu, be like. Vy se jednou zblázníte z toho, až prostě přijdu, budu... Budu vlastně bílej, budu bílej. Oh my god. Já jsem se vrajba, jestli to bude trošičku susy, trošku rusy susy, ale... Hele, byl jsem pobaven. To asi zaslouží Varenovu pečeť kickv... Tak. Poslyš, bráško. Když v hospodě máš spor. Poslyš, bráško. Pojď sem, jo? Pojď sem, vole. Pojď blíž. Co si jako myslíš? Co si o sobě myslíš? Pojď ven! No pojď ven! Jo, pojď ven, no! No pojď ven! No pojď, frére! No okej, okay, jo, tak jo, tak fajn, tak jdem! Tak jdem ven, okej? Okay? Jak to chceš? Ale boys, tohle je potřeba vyřešit, okej? Okay? Hned jsem zpátky! Oh my god. Možná jich to ještě trošku katnul na konci, ale... Byl jsem povaj. Já jsem čekal, že z toho někdo udělá hospoda mým, takže tenhle mě tak nešoknul, ale byl jsem povaven. Lomao. A já prostě vždycky... Yasuo mení, když Riot vydá novej skin na Yasuo. A já prostě vždycky, když ty hezký skiny vidím, tak si naslintám na stehna. OK, tak tenhle ten jsem fakt to nečekal, jakože bráško. Tenhle ten memísek jsem opravdu nečekal. Byl jsem pobaven. Tohle si nezaslouží jiný emotikon, než fucking wheelchair Yasuo. Teda pardon. Tomáše. Tak. 1v1 z Riven. To je v mým sekci. No tak jdi pryč. OK, good one. Ještě možná ten konec trošku uřízl, aby tam nebylo to, že jsem umřel. A bylo by tam, že he lived, bylo by to možná ještě trochu lepší, ale... good one. Tak, když poprvé objevíš Ornhub. My se taky dalo říct raketový úchop. Jo, tomu by se dalo říct raketový úchop. Třezněk. Pozor, jo, Kevin to tu ještě doplňuje. Počkej, co? Když tvůj invalidní kamarád naštva, sebereš mu vozík. Utíkej, ty sráči. No jo, jak se ti běhá, kamarádičku? Jak se ti běhá? Moc to nejde, no. Ježíši Maria, nechceš si dáchnout? Nechceš si sednout tady na lavičku, kamaráde? Nejsiš trošičku vyšťavený, nebo jak se to říká? Nechceš si trošičku dáchnout, přítelíčku? Ty mě vůbec nemůžeš utíct. Kamaráde, no takhle tě doženu za chviličku. Šíš. Kámo. Tak tenhle vtip mě odjebal. Tenhle vtip mě... já skoro prečím. Já skoro brečím smíchy. Holy moly. OK, tak tenhle memísek byl too much. Tenhle
výsek, vel, ty máš. O můj bože. O můj bože, to si zaslouží dvě medaile, kámo. Tfu, no a ještě samozřejmě tuhle. Fuuu, good one. Good one.